Ahoj a vítám vás zpátky v Parkside dílně na náš nový DIY projekt. Pamatuješ si ještě na venkovní pohovku, kterou jsme loni sestavili? Během této doby byla vystaveno živlům, jako jsou vítr, déšť a slunce. A zvětrávání je zcela přirozený proces. Dnes dostane proměnu pro větší trvanlivost a nový vzhled. Než začneme, podíváme se společně na to, co chceme přepracovat. Máme tady nerovnosti a úzké rohy, které vidíme. Máme zde zabarvení na větší ploše a na to se chceme důkladně zaměřit a zapracovat. A samozřejmě, je nutné vyměnit potah. Použijí se následující zařízení. Na nerovnosti používám excentrickou brusku. Na plochy používám vibrační brusku a do rohů se dostanu pomocí multitoolu. Dále potřebujeme brusný papír v různých zrnitostech, barvu nebo lazuru pro venkovní použití a vhodnou potahovou látku. Pro hrubé broušení používám 80 zrnitost a pro konečné broušení 180. Tak. Rám je nyní kompletně obroušený a vyčištěný a jak vidíš, na některých místech jsem nebrousil tak silně, protože ty pak už nebudou vidět. Stejně jako v rozích. Používáme tmavou lazuru. V tomto případě začínám ze spodu. Pokud lazura steče, mohu to dole snadněji opravit. Dávejte pozor na to, aby při lazurování byl nátěr rovnoměrný, a to buď pomocí hadříku nebo štětce. Zatímco lazura schne, pustíme se do kompletní renovace sedáku. A tento rám ještě obdrží vylepšení, aby nohy nestály přímo na mokré zemi. Přišroubujeme zbytkové dřevěné desky jako ochranu proti vlhkosti pod nohy. Tento nový vzhled mi stál za námahu. Tvůj zahradní nábytek si to také zaslouží. Zvládnete to!